Odvoláním proti vyvlastnění se zabýval Krajský soud v Hradci Králové, tomu díkal včas nedodal podklady, na základě kterých by soud mohl vyvlastnění zrušit. Žalobce neuvedl, v jakém rozsahu ten rozsudek krajského soudu napadá, z jakých důvodů ho napadá, a ani neuvedl odvolací návrh. Lhůtu pro předložení materiálu nestihl Tikal jen o 2 dny. Já mám advokáta, který se o to stará, já jsem ani nevěděl, že ho upomínali ještě o nějaký zápis, který tam měl dodat. Tikal pozemek o velikosti 41 metrů čtverečních koupil v 90. letech a odmítá ho prodat. Je potřeba změnit stavební zákon tak, aby se jasně definovala, nebo aby se definovalo, co je veřejně prospěšná stavba. Myslím si, že ta silnice je přednější. Já osobně jsem spíš pro to osobní vlastnictví. Zatím mě to netrápí. Pokud by se nepodařilo Tikalův pozemek vyvlastnit, musela by se 4proudá silnice z Pardubic do Hradce Králové u Opatovic zúžit jen na 2 pruhy. Jezdit se po ní má od léta roku 2012.